způsob, jak by ho mohl zabít. Russo se mezi tím snaží vytrikovat Vinxena, ten ale flashuje po svém soupeři, tady je no. Kalilius, Vinxen, baitnut, sežrán Zerat, ne, úplně ideální, ale přesto ten knock-up a electrocute damage, Vinxen nemá moc životu, tady je ale Tarky, okamžité otočení a hra se nám přelívá k polívka, zprava doleva, neboť tady je teleport a objevuje se Zoiren, teleport byl zrušen, Kalilius sežral Jarvana, který what? Dostává štít, tady je Hertin, ten hledá Zoirena s minimem životu, úplně všichni, Koko se snaží jako dohnat a no. Tady je snipe, Nardeus získává kill, Kamilius získává druhý, můj bože. You what? Jak je to vůbec, jak to přežil ten Gorny, když na něm tíkal ten Ignite a sežral ho tam Kamil? Já nevím.